Tak ahoj všichni, nás vítám zpátky. Dneska si dáme opět ten můj hardcore. A první věc, co chci říct, než vůbec začnem. Gilmáku, ty chytráku, já chápu, že vy jste všichni super houbaři a všichni máte milion věcí na to, abyste tady si koupili 6000 hůb nebo dostali od Play. Ale já opravdu nemám na to, abych si tady koupil nějakého pomrdaného gryfona, když tu hru zapínám po dvou dnech, Play to mám zbytečně dva dny a prostě jako nevyužiju to, jo? Takže abyste všichni byli v obraze jako toho, proč nedělám ty věci, jak asi vy potřebujete, abych je dělal nejlíp podle všeho. Stejně jako ten elixir si prostě zatím nechám, protože nevidím jediný důvod, proč bych to měl plejtovat. A proč bych je vůbec měl takovou kupovat, jo. Nebo jako jestli máte na to nějaký jako jiný názor, tak mi to teda napište konkrétně. Proč teda je to podle vás hrozně špatně, když já nehodlám teď aktuálně nic pushovat. Rozhodně nechci riskovat na této hardcore postavě, nebo mý hardcore postavě nějaký zbytečný play, který mi prostě mohl stát tu postavu. Jo? Tady nejde jako o to nutně teďkon prostě jako udělat 10 podzemek. Jako k čemu? Ty podzemka prostě potom udělat akorát zpětně, budou to akorát nějaký bonusový XP, který prostě budu dostávat. Jo? Chápu, že někoho třeba mohlo nasrat to, že tady člověk přeskakuje tady ty 6-minutové questy, ale prostě to video by bylo zbytečně dlouhý, já teď nemám jinou možnost, já se můžu to stříhat, ale to se mi zase úplně nechce, takže přesně tyhle ty důvody se zatím tak nějak vždycky sejdou v tom, proč to dělám, jak to dělám. Samozřejmě až ta postava bude trošku jako dál, bude tam 16-minutové questy, bude to mít jiný smysl, budu si sbírat ty hodiny, já stejně většinou jako dělám hlídky. Občas prostě proklikám čarobchod, takže tam taky bývají ty kraviny, že jo, na ty přesýpačky. Jak vidíte, jak mám poměrně jako dost statu na to, jaký mám level a na to, že vlastně jsem v nějakým úplně novým cechu. Aktuálně mi to je nějak jako jedno, nejde mi o to mít rychlej progres, ale pokud někdo chce se ukázat, že to umí líp, tak jak mi to ukáže. Jo, jestli Gilmák prostě jako se cítí, že je prostě pán téhle hry a dokáže tady bez smrti s jakoukoliv postavou a údajně s Berkem se nedá umřít. Já si myslím, že s každou postavou se dá umřít. Jo, samozřejmě hraje to víc, takže asi o tom ví víc, ale nemyslím si, že člověk, který by nechlikal ty staty, nebo blíkal se, že v té hospodě prostě nechcípne. To je celý. Jo, jestli si Gilmák jako myslí, nebo kdokoliv jiný, kdo z vás hraje, natáčí a tak dále, že tu hru dokáže, nebo ten hardcore mod, hrát jako líp a dostat se fakt jako rapidním tempem, že to je nějaký závod, udělat nějakým rapidním tempem prostě, nevím, předtím je 300, 400, nějaký prostě jako jede závod, a chce předvede. Jo, já se velice rád podívám na to, jakou metodou ty lidi na to jdou, ale opravdu nejsem tady proto, abych dělal nějaký extrémy, takže 45. tisícátá, to je moc, tak dáme 40 tisíc, taky moc furt, třeba tady moc hráčů nehraje asi, no, tak tady nějakou sedmičku třeba, já opravdu chci na jistotu, že já jedu, a já nemůžu, jsem na tý typilní hospodě tady, tak, sedmička, pojď mi. Vyhrál jsem, nečekaný. Já si to hezky budu hrát na jistotu, v klidu, nebudu se stresovat. A rád bych se zase utěšil klidně, jako vůbec se toho nebojím. Takže pokud tady je opravdu někdo takovej, že se chce předvádět, můžeme si zahrát. Ale já do toho nechci opravdu sypat žádný prachy. To je taky to, proč se nekoupil prostě toho Gryfa, jo. Protože prostě po dvou dnech jsem si tady, nebo asi 24 hodin, co jsem vydal video, jo, takže ale je to nějaký den a půl, prostě v práci na to nemám čas. A to, že si prostě jako večer přijdu a proklikám si to, tak si to proklikám. Samozřejmě radši bych to klikal nějak v klidu. Ne takhle prostě jako narychlo na video, ale až ta možnost bude a bude na to ten čas, tak proč ne? Tak to tady máme. XPčka, prachy. No.
Ten pásek, dává to něco? Dává to hodně. No, tak to teda dělá hodně, ale... Tak, prachy. Prachy, prachy, prachy. Obratno sice nepotřebuji, ale výdrž dobrá, takže. Tak, tak. S Bohem tvá Máňa. Tak dneska bychom mohli dát možná další podzemko. Ale než bych se ani úplně cítil teda. Přeskakovacích hodin mám ještě dost a docela i padají, takže to by mohlo vyjít. Helma moc pěkná, děkujeme. No. Zase damage, hoďme. Ta obratnost. Zkusíme tenhle. Tak, nějaký potky. Hubky. Tak. 1400. Hoďme level. Jo, a to další pozemku bychom mohli dát. Teda doufám, že to neukončí. Neukončí mojí sérii. Mě to opravdu jako zajímá, jestli jako je možný, nebo takhle, kam je možný se mým opatrným stylem dostat. Jo, já chápu, že ty, co to znají a vědějí, při jakých statistikách mají útočit na kterou potvoru a že ji zabijou s jakým procentuálním vítězstvím, chápu. Ale já nejsem tady proto, abych v té hře si hrál na matematika, ale proto, abych si ji zahrál. A trošku nějakou jako zábavnou metodou, já chápu, že popisování postav Gilmákovi na všech serverech a všech statech stačí, ale mě to té hře prostě jako nic nedává. No, 16, super. Pecka, to zatím padají samý itemy, tam musím jít kupovat. Pak by mi to možná padlo v tom podzemí, ale já si počkám. To je tak na prodej tohle. Jdeme dál, 14 minuty, super. Tak, už je to normální. Přesýpačky mi na dnešní den stačí a příště prostě nějak udělám. Nevím, od kolikátýho levelu je tadyhle ten kšeftař, jestli to je nějaký 50 nebo vejš. A ten jako, když je event, tak dokáže dát jako opravdu hodně hub. Tohle je pecka. To. Si ještě napadám album takovým způsobem, ty. A trošku životy, ať máme. Jedna, dva. Tak. Tak to dám ještě 17 nejspíš. Já teda mám malý album, takže ono těch XPček opravdu není tolik. Ale já to prostě neklikám, já dneska jsem to opravdu zapnul po dvou dnech a jsem jenom zvědavý, nic víc. A taky jsem si všiml, že to album, teď nevím, jestli to je nový, nebo jestli to bylo v minulosti, ale že vám dává i za ty achievementy nějaký bonus ke statu. To jsem si všiml, já jsem to nějak proklikával a tady ty úspěchy. Ke všem atributům, plus 15. Jo, za ty úkoly, co tady máte, to jsem vůbec, ale vůbec nevěděl. Tak, jak teda v poště, máme tam nějaké útoky? Jo, to jsem útočil já, to útočil někdo na mě. Já si s tím, že útočil na mě. To je rozdíl boj? Jo, takhle, že útočil na mě, já jsem napravo. Jo, ale opravdu ty útoky prostě nejsou moje. To je všechno, co útočil někdo na mě a očividně i... To jsem útočil asi já na level 6. Zrovna to budu taky já. No, tady opravdu jako nic jiného nemám. Žádný jako jiný faily, takže to je důkaz toho, že opravdu to hraju poctivě. No a přemýšlím, co s tím dalším podzemkem. Jestli ano nebo ne. Mám ještě tady jak co udělat. To mám hotový. A bobobu, když mi dá level. Co? Ne, dáš mi level? Zkusíme. Nějaký prachy do statu. A půjdeme asi na to. 16. To musím dát. To je, co on má za level 12, ne? Var.
Já mám fakt strach, jak to je znám. Já si musím najít tu kalkulačku a příště to prostě vyzkoušet. Ale mám výdr, už mám štěstí. Já myslím, že dobrý. Možná to moc hrotím. Jdem na něj. Jo, tak to je v klidu. Dobrý. Přeháňka, ale byl dobrý. 17. Stáváme dál, nemrtvý na 14. Necháme ho radši spát. Tak to je nějaký redukční staty. Od něho to neobíraj. A já mám teda pro dnešek hotovo. Tady si hodím hlídku. Za pár levelů máme pevnost. Já fakt se nebudu stresovat, nebudu se hnát. Jak vidíte, já jsem ani ty boje nějak nedělal. Jo. Bonusky zkušenost nem 4%. Já tady mám prostě to album úplně na začátku. Jsem dal 4 arény třeba. Jo. A pak si dělám prostě své hospody. Házím to do statu. Jedu prostě pomalu. A v klidu. Komu se to nelíbí, ať si dá za ucho, já nevím, pivo, klobouku. Dobrý. Končím. Zase někde. Doufám, že se to líbí a doufám, že se někdo přidá. Vím, že mi někdo psal, někdo má S11. Hele, já mám ještě nějaký jiný postavy, to se můžeme tady podívat. Hele, tady ještě XPčka, pojď mi. A ještě je teda v rychlosti. Mám tady teda ještě EU10. To jsem si založil kvůli testování toho barda. 22 spojenou a 18 spojenou, tam jsem byl vlastně na S2. Tam mám největší postavu, ale to dneska se ještě nebudeme, takže mějte se pěkně a zase někdy. Čau, čau.